Dobrý večer vám všem, je tady další díl z Fantasy Blacksmith a teďko se podíváme, jak vlastně funguje očarování v kotlíku, který konečně funguje. Já tady mám jeden meč, takový docela dost nekvalitní, který jsem si připravil a pro tohle sebe byl extrémně vhodný. Takže, hodíme meč, hodíme tam tenhle ten očišťovací šutr, hodíme se tady klasický šutr a měl by se stát magický efekt. Výtečně. Začíná to vřít a aktuálně teď je 18.45, co se můžeme přesvědčit. Mám 3 až 5 minut, abych tam vrazil další surovinu. V našem případě je to tohle. Takže po 4 minutách, čili jakmile bude 46, tak tam vrazím. Ne, teď je 45. Po 4 minutách. A 49. Tak tam vrazím lepku. Tak uvidíme, jak to dopadne. Mělo by to dopadnout velmi dobře. Artefakty. Jo, ty mám. Za 150. Výtečně, za 150 byl kalich. Výborně, to je dobrý vědět. Takže ve 49 tam hodím lepku. Do té doby se to bude z toho takhle čoudit a ten meč se bude takhle jako úplně. Jako on je fakt jako nic moc, jo. On takhle vypadá, ale on je bronzový. Ještě k tomu overheatnutý, prostě masakr. A hlavně nesmím pokolnit časování. Když skončím časování, tak jak jsem zjistil v klasickém normálním herním videu, tak ten meč se prostě rozbije. Takže to by byla docela škoda, upřímně. Tohle asi, teď se počkejte, to musíte, on je sice drahý jako prase, ale já ho prodám přes půčko. Protože ty zvuky jsou úplně hrozný. V začátku mi to nepřišlo, ale teď už je to docela jako dost. Tak. A já se to nechám, kdyby náhodou chtěli nějaký další artefakt, ať aspoň zjistím, jak na tom jsou. Takže důležitý je, tady o tom sice nic nepíšou, ale důležitý je ve chvíli prostě, kdy začnete, tak položíte meč, vhodíte ten očišťující, ten kulatý shooter a pak teprve ten Magic Stone. Protože jinak ono si to bude myslet, že je nějaký kouzlo ještě rozdělaný a je to docela problém. Takže asi tak. 47, takže ještě mám jako to je tam 3 až 5 minut, no já dám ty 4. Pokusím se to neuchvátal, pač posledně jsem to asi uchvátal a ten meč se mi prostě rozletěl. Ok, tady můžete sledovat, obdivovat mého pavoučka, dokonce je živý. Původně jsem chtěl udělat tenhle ten web, jenomže slimák se mi jaksi tady vždycky zmizel, jako ve chvíli, kde jsem udělal tohle, vyjel jsem do menu a vrátil se zpátky, tak prostě slimák jako nebyl. Že možná tady někde se vyskytuje, někde prostě zalezli, já nevím kde. Každopádně kotlík funguje. Ještě uvidíme, jak moc dobře, ale mělo by to být v pohodě. Tak 48, já si připravím ruku do lepky. To je vzhledem k tomu, jak ji držím, tak je to docela odpovědající popis. A od 49 začneme počítat další efekt. Tak ještě chvilku. A to musí být docela nuda, jo, ale prostě já to chci natočit úplně celý. Teď je to vidět. 49. Uá! Dobře. Tak bubla nám to furt. Je 49 a někdo klepe. vařit 4 až 6 minut, takže budeme 5 minut, takže 54. Jakmile bude 54, tak vkládám další ingredienci. Ne, nebudu se tě zdržovat, nechci. Další ingredience by měl být tady jed.
Jo, nezapomeňte překlikávat, jako důležitý prostě, co budete dělat. Skull, potom pojďte jet. Takže to má se řezen, koukám i ve správném pořadí a končí se urnou, dobře. Jet mám tady. Já jsem chtěl, aby ta flaštička stála, ale když jsem to zkoušel, mi to prostě za boha nešlo. Tak, ještě 4 minutky, se mi to tady bude vařit, škoda, že to nejde míchat. Abych si to vyndal ten meč, ale to se taky bojím. A zajímavý je, že vlastně tam jako je dole jílec se záštitou a hruškou. Já jsem čekal, že jako bude hrot spíš jako směřovat dolů, jako když se má vařit ta zbraň jako taková. A tak asi to tím prostoupí. Každopádně hezky to bublá. A posledně se mi to zaseklo u toho poisonu. Takže tady jsem teda skonil. Takže uvidíme, doufám, že to bude bubel dál, že tam prostě bude nějaký efekt. Posledně se tam jenom obarvila obrazovka. Mě by zajímalo, jestli ty časy jsou, jo, jsou různé časy. Jak u čeho koukám. A tady jsou furt stejný, takže doufám, že jim to tak nějak sedí. Protože se ne, tak budu smutný docela. Každopádně 4, já to mám 5 minut. Tak na to prostřední těch 5 minut je skoro vždycky. No, bylo zajímavý. Tak za chvilku bude zase někdo klepat. Takže zajímavý je vědět, že ten on se zobrazuje, i když prostě, že to prostě nejde ho použít jako klasická odkládací plocha. No. Takže to je obrovská škoda. Hoď já to hodlám používat jako odkládací plochu, takže hod prostě nebudu hrát karty. Karty, no, kosky. A škoda toho sluga, jako prostě to bych mohl dělat. Mě by zajímalo, jak vypadá takovej web sword. Padesát dva. Super. Doufám, že to bude dobrý. After cast, you will lose your sword material and get magic wand. Use cheap materials. To jsem právě teďko opravdu udělal, protože já jsem fakt použil měď a ještě se mi povedlo ji přehrát. Tak hodinky ve zdi. 52, za chvilku bude 53, já si asi vezmu teda jít do ruky. Chraňte před dětmi a mnou a magickým kotlíkem a budu tady nad ní výhružně stát. Jako kdyby jsem se uklik, ty bláho, jaj. Jako fakt se na to zvedá, mě by zajímalo, jak vypadá prostě jako meč duchů. Ježíš Maria, já nemám čas, ne. Ještě minuta ještě. Že to nejde rozbít. Co chceš, nemám. Vůbec ne, zapomeň. Jsem říkal, že nemám. Prasata nezabijím a vepřové nevedu. Jestli vadí, že jsem zdrsnul do toho meče, doufám, že ne. Každopádně je v tom pořád. Mělo by to být dobrý. 53 stále. Ještě chvilku. Abyste mi věřili. Tak a zase je to jenom obarvený. Takže já doufám, že není nic blbě. Takže žádný efekt jako neprobíhá. Přestalo to bublat. A je to jenom barevný. Kouří se z toho. Ale kouří se z toho. OK, 54. A po 5 až 7 minutách, takže po 6, 54 plus 6 je 60. Takže v 60 tam vložím, vrazím urnu. To se dobře pamatuje.
Tak jo, já to nějak střihnu, až bude tak nějak vhodný čas. Tak, nachází ta doba. Poslední minuta. Jsem na to velmi zvědavý, pořád to ještě vře. Furt se z toho páří a jestli jsem nic nepokonil, tak s úderem celý hodiny to doufám neskoním. A jestli jo, tak budu zkoumat, co se dělo. A tohle video hlavně bych nevydal tím pádem. Tak ještě chvilku. Wow! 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 Ukaž to. Vidíte, jak je úplně přízračný. Takhle je stejný, průhledný. Jak se úplně mihotá. Ne. Wow. Tak to je masakr. Projde tím, ne? Ne, neprojde. 1200! 850 jenom za tohle. Surky tak drahý nebyly. Byly teda o něco málo, jenom levnější, ale... Wow, Ghost Sword. Takže dámy a pánové, funguje to. Kotlík opravdu funguje, je třeba prostě on dodržet tenhle přesný postup. Plus sem někam vložte ještě ten kulatý kámen. Takže meč, pak tenhle šutr, nějaký tu ten. A pak teprve tenhle šutr. Ve chvíli, kdy se vám prostě nezajiskří ta hladina, tak prostě máte smůlu. A já jsem to vždycky zkoušel bez meče to tam házet. Prostě, že byl ten kotlík úplně prázdný, čistý. Zkusím ještě, co tam, co kdo chce. Ne, nechci, děkuju. Takže jo, je možný, že to takhle fungovalo vždycky, že prostě nikdy rozbitý nebyl. A čím dál tím víc si myslím, že je to i dost pravděpodobný. Prostě... Wow. Jo, budu tady experimentovat docela zdatně teďko s ingrediencemi a s magickýma věcmi a tak. Takže doufám, že vám tohle video pomohlo a někdy příště.